vlastně těch ingrediencí tvůrců, kteří ji dělali. Silná extravagance, obrovská přátelskost, otevřenost a silný idealismus, s jakým vstupuje do světa. Dušan vůbec nebude mít problém rozumět tomu, co Marek hledá. Naprosto intuitivně to cítí. Ta komunikace mezi nimi je vlastně víceméně bez problémů. Markovi spadá Slunce a Merkur do ryby. Tohle z toho uskupení vězné způsobuje, že ten člověk je velice vášnivý. Dohromady ještě s ascendentem ve lvu způsobuje, že opravdu jako se dokáže projevovat. Velice ohnivě, působí jako velkorysý dominantní člověk. Může mít to opravdu velice mužný, archetypálně mužný vzrůst a vzhled. Velice společenský, velice přátelský a ta hluboká, tvůrčí sexuální energie združuje kolem sebe hodně lidí. Dušan je ještě k tomu velice velkorysý člověk. Dokáže velice snadno vzplanout pro jakoukoliv osobu, do které se natchne. Mary, nebuď při zemi. Nebuď při zemi, ty nemůžeš být při zemi, ty musíš být úplně... Ty tě znám, jakože to jsi masakr. Tenhle ten chránič, který vlastně na chránění nohy při fotbale, tak bude jako designová vychytávka k naší botě. Máte se na co těšit?